Zdravím všechny, vítám vás u dnešního videa. Dneska jsem dostal takovou jednoduchou otázku, kterou si říkáme někde, když nemáme se o čem bavit. A to je otázka, hele Miloši, jakou ty posloucháš hudbu? Samozřejmě je to taková povrchní otázka, nejde to nějak do nějakého hlubokého tématu, ale když se na ní zase podíváme z jiného úhlu pohledu, když se na ní podíváme z toho hlubšího, když prostě se zaboříme do tohoto tématu, tak můžeme i z takovéhle otázky hodně vytěžit. Rád bych tady nastínil a přinesl trošku uvědomění do tohle tématu, co se týče hudby. Takže předtím, než ti odpovím na to, co poslouchám, tak bych rád nastínil, jakým způsobem nás hudba ovlivňuje a proč je tak důležitá. To, že nás hudba ovlivňuje, to snad nemusím ani říkat, jenom určitým způsobem to nastíním. Doporučuje se třeba poslouchat klasickou hudbu, když se učíš, protože ti pomáhá dostat se do toho uvolněného stavu. Samozřejmě můžeme takhle, když si pustím hudbu od Boba Marleyho, tak zjistíš, že tě to krásně vyčiluje a máš chuť relaxovat. Když takovouhle hudbu si budeš chtít pustit v posilce, tak má to opačný účinek a nebude tě moc pozbuzovat ke cvičení a spíš budeš chtít tam odpočívat. Takže v posilce si naopak pouštíš nějakou hudbu, která má agresivní energii. Jo, takže protože ti dodává takovou sílu. Takže to ohledně toho. Pak je dobrý brát to, že hudba ti může pomoct vyjádřit emoce, že jo? Prostě když se cítíš smutný, pustíš si smutnou hudbu. Jo? Takže ona ti může dovolit si víc vnímat ty emoce, víc si to procítit, což je dobrá vlastnost hudby. Některým lidem může hudba hodně pomáhat. Třeba když je někdo v pocitu bezmoci a poslouchá hudbu typu Řezníka, prostě jako agresivní hudbu s takovýma textama, tak pro něj ve stavu bezmoci, ve stavu odporu vůči společnosti, když je někdo nešťastný, tak tahle hudba může paradoxně prospívat. Protože díky tomu se z pocitu bezmoci cítí trochu líp, jo. Ale zas někomu jako mě by takováhle hudba jenom uškozovala, jo. Prostě ta, co je pro něj lék, pro ně by to byl jed. Takže já tyhle texty nemůžu ani slyšet, ani ta hudba, mě to prostě, jako některé dva songy se mi docela líbil, že to bylo vtipný, ale jinak to prostě pro mě jsou, když to řeknu ruku na srdce, sračky. Jo, pro mě to jsou sračky a opět nemyslím si, že by to mělo nějak, jakože pomáhat větší množství lidí. A jak je vidět, hodně lidem to pomáhá, protože to hodně lidí poslouchá. Takže to jenom, jsme si to uvědomili, že co je pro někoho lék, pro někoho jed. Takže to je další věc. K čemu se chci dostat, je, aby jsme se zaměřili i na texty. Když posloucháme nějaký album furt dokola, nějakou píseň furt dokola, tak slyšíme tu větu prostě stokrát, tisíckrát, ale určitým způsobem se do nás zalívá, do našeho podvědomí, do naší mysli a tak dále. Prostě přemýšlíme pak o té hudbě, a což je dobrý i špatný. Špatný to je, když ten text, když ta hudba je povrchní a není pro nás přínosná. Takže dá se říct, že takový ty rádiovky a ty americký klipy, některý tady český reperský klipy, repery, prostě ty hudební klipy, tak to jsou vymývání mozku. Vem si, že tam, když tam mávají prachama, já nevím, hulej, prostě buchví co, nic proti hulení, když tam chlasta jenom, když tam ženský tverkujou, kroutí se tam jako štětky, jo, tak prostě ten text nás jako generaci, dá se říct, vymývá, jo. Nebo i mladší generaci, starší. Celkově to nás hypnotizuje, že tohle by mělo být to, co má to, ty, že nám předávají ty špatné hodnoty, jakože že je důležitý tady kroucení zadků, jenom se honit za penězma, být nejlepší a já jebu proti celému světu, všichni fuck off, jo. Takže to není úplně to, co bychom v ruku na srdce všichni chtěli. To není to, co bychom chtěli, aby dělali naše děti přece, jo. Takže nad tím je dobrý se zamyslet, jakým způsobem nás hudba ovlivňuje. Jenom být si toho vědomý. Když si toho seš vědomý, tak už pak můžeš ty věci filtrovat sám a už tě to tolik neovlivňuje, když si toho seš vědomý. Ale pokud si toho nejsi vědomý, tak je to problém. Proto spousta děcek je tak tolik hrozně ovlivňována těma raperama. Proto je to velký problém, když v Americe jsou ty klipy, kde tam šíří ty špatné myšlenky. Takže ruku na srdce, čest všem umělcům, kteří šíří nějakou myšlenku, nějakou hodnotu. Proto já třeba uznávám, poslouchám sám Mikea Spirita, třeba jeho album Nový člověk. Si myslím, že pro mě je to asi nejlepší album, co pro mě vyšlo. Má největší hodnotu a je to album, ke kterému se stále vracím. Protože to je fakt hluboký, samozřejmě, když si to někteří lidi poslechnou, tak v tom nic nevidí.
což už není problém toho interpreta, ale nás jako lidí. Pak samozřejmě jsou tu umělci jako Suvereno, Revolta, který mají některé songy, který mají tu taky hloubku, takže všechna čest tím, že se snaží tu společnost ovlivňovat tím pozitivním způsobem, že se snaží ovlivňovat dobře, trochu pozvednout a ne ušlapávat, jo. Takže to je jenom to, aby jsme si uvědomili ohledně hudby. Takže co já poslouchám, když už vím tady ty informace? Dá se říct, že poslouchám všechno možný. Ty se ptala, jestli poslouchám nějakou spirituální hudbu. Já nevím, co to spirituální hudba je, jestli to jsou nějaký mantry nebo nějaký zpěvy v klášteře, co já vím. Nic takového neposlouchám. Já poslouchám tak nějak to, co každý jiný. Co se týče teda, řekl jsem, že poslouchám třeba Mike'a Spirita, něco od Suverena, měl jsem album H1-6. Momentálně teďka hodně poslouchám Linkin Park, po smrti Chestera se k tomu hodně vracím najednou. Je to pro mě, protože já jsem poslouchal, když jsem byl malej Linkiny, a pak jsem se o to oddělil a poslouchal jsem něco jiného, takže ty songy starý zase nemám tolik odposlouchaný, takže se k ním vracím. Samozřejmě poslouchal jsem rap, jako Ektora jsem dřív poslouchal, některé kontrafakty a tak dále, takže jako to, co každý jiný, třeba jim od Marpa se mi něco líbilo, ale zase takovýhle ty věci už je o tom, takový ty egoistický ten rap se mi už přestává líbit. Polovina věcí, co jsem poslouchal před 2 rokama, mě teďka sere, když to řeknu, takže třeba Boba Marlo bych si mohl pustit, dřív jsem poslouchal jako dítě Kabáty, takže teďka, kdybych si chtěl zaspomínat, třeba zahrát Gotika a zaspomínat trochu na dětství, tak si pustím Kabáty, ty starší albumy samozřejmě. A teďka prostě tu Avril Lavigne jsem poslouchal nedávno, teďka už ji moc neposlouchám, protože poslouchám Linkiny a to je taky docela dost podobně smutný. Takže já jsem takový člověk, že já ráno si rád sednu třeba s kávou a poslouchám takovou tu smutnou hudbu. Já se to cítím tak docela šťastný. Je takový paradox, že jsem šťastný ve smutném stavu. Jo? Tak víte, že jako přemýšlíš o životě a prostě tak nějak cítím toho interpreta, že prostě ty songy Linkin Park jsou teďka hodně rezonujou, že ty myšlenky a ta hudba a ten pocit prostě z toho mívám taky. Takový ten smutný pocit z lidstva a zároveň, že to lidstvo máš rád a že smutný pocit ze sebe a zároveň, že to máš rád. Je to takový, že to mě teďka hodně baví, takže hodně Linkin Park teďka poslouchám. Takže v posledce samozřejmě třeba Hollywood Undead a takový ty samozřejmě nějaký věci od Papa Roach, že tam mě zahrajou a tak dál. Dřív jsem poslouchal System of the Down, Slipknoty, to bylo fakt dřív, když mi bylo třeba 14. A teďka snažím poslouchat něco, co má myšlenku a hudbu. Někdy třeba teďka nějaký popovky si třeba pustím, jo, rádio neposlouchám, protože já si nechci diktovat od nikoho, co budu poslouchat, ale nějaký popovky se mi třeba zalíbí, tak si poslechnu nějaký takový ty popovější songy, takže nejsem ničemu vyhraněný, když to se mnou rezonuje, líbí se mi ten song, tak ho poslouchám. Takže mějte se hezky, buďte si vědomí toho, jakým způsobem vás hudba ovlivňuje a použijte ji pro podporu toho, co vy chcete dělat. Když chcete být naštvaný, pustěte si hudbu, která vám umožní být naštvaný, takže Limp Bizkity a tak dále. Když chcete být smutný, pustěte si to, co vás učiní smutnými. Když chcete být šťastný, pustěte si něco, co vás pozvedne. Když chcete být namotivovaný, pustěte si nějakou motivační hudbu a tak dále. Takže mějte se hezky, uvidíme se dalšího videa, ať vás provází síla. Je krásný se zuboka nechnout a hotovo. 10% luck, 20%